Našrapaní to rozpuštěno, můžete postrafit. Pojďme to tak. A zar lidi, tady je, vole. Zabávat na kameru, vole, a pozdravit rodinu, vole. Jaže, piče. Jak si ukládám takhle outfit, jako to máš, ty směješ furt outfity, vole, a máš je hned směješ. Máš tam několik. Před vole. Před nasa, jo no. No, a kde to najdu před vole? No, v upravit vole, píčo, pohled. Upravit ten objev. Upravit vzhled, no. No, a tam máš speciální výstroj. No, jo, no jo. Až pět. Dobře, dobře, to je dobrý. To je, že? Tam, tam. Povezmu dneska, vole, za konec. Vedlejší mi se asi serem, že jo, jdem rovnou na tu hlavní, ne? Tam mi dej vteřinku. Taky si házím trochu děfiny. I don't care how you do it, so long as they both end up dead. To vypadá jako ruská flora. Tohle. Co? Chris dneska nepřijde machrovat, že má hodinu mít? Co? Cože? No jak tady machroval, že má hodinu mít? Jo, jo. Už dneska nedojde. Myslím, že se dneska neukáže. Co je to vše? To musím mít. To. No to plnou masku. Teďka vypadá skoro, když se chystáš na Prague Pride. To je, že? Můžeme? Já jsem ráda. Já taky, už hodinu. Jdem na ně. Ahek! Pokudlo. Esto es ese vato. Radio Santa Blanca con DJ Perico. Dale, vato loco. ¿Qué pasa, plebe? DJ Perico playing that music that makes your culito bounce up and down. But now we're taking a break for a public service announcement. Prato. Co posloucháte taky DJ Perika? Bohužel ne. Bohužel DJ Perico, my ho nemáme. Počkej, ty motorky nemají rádio, jo? No. No není GTAčko, jo? Jako je to Grand Theft Bolivia, ale ne, jako takhle.
No, máme... Někdo po mně jde. Mrde, vole! Kurde! Oh. Oh, bude nám jeden, no. Jinak to si chtěl říct, Čamané? Že po mně jdou ty unidádi. A už nejde. To by šli po nás. To jste zdíru všechno. Kurva. Po to auto to byla zkratka, viď? No, byla no. No, no. Co to tak kurva má být? Co? The rebels scope out any Sicarios. The drone is up. Tohle to ten obrovský srub tady. Jo. Ale tam nejsou žádný nemáci nikde. Stay alert. Jo, to je... Tam, jako, tam nikde nebudou ani nemáci skoro těch bossů. No, vykopni ty dveře. Tak jo. Ne, já vypáčím, sorry Sandy. Kurva. Můžeš se kuchat tady, jestli chceš. No mají to dobrý, ale... V pohodě. To. Nech mě, vole, já mám rád svůj motorku. Tak jeď, Sandy. Tady tam někoho znásilňujou. Aha. To je casting. No. Tak jste zmáčky. OK, tak nic. Aaaa, vidíme, že to... Ty režim, jo, jo. Jo, jinak to, nevím, jestli to platí pro tebe, ale hrajeme to na nejvyšší obtížnost, jo? Jo, jo. Já mám ty režim, jak hrajeme největší, mi to i nedávají, no. On má to samé, co já. Aha. No, tak... No, zvedni. Zašuje tě. No, no. Jak je možné, že jsme to fejli? Nečekaně. Víš, jak to jde ojebat singláči? Mm. Označíš ty dva bossy a zabije u jajíčka přes zeď. Ne. Jo. To bolí. Tak, ne, ty vole. Co je? No. Já tak začal jsem tady, no, to tam. Tak já vás to trochu. Ale kdy zase. Rychlej! Vám je tady nějaký Češko zpomal. Ale... Já to nestíhám, kurva. Vypadni se, ty. Ojej, kurva, piše. Kdo jedna? Co se žvejká, vole, sušený maso, očividně cowboy. Říkáte kamikaze, jo? Trochu. Trochu. A dělám breaching. Pojď, uděláme to bez něho, vole. Jo, jo, jako předtím. Mě to skoro nevidím, bo co?
Asi. Sandy, já vím, jak to udělám. Tak. Sekundu. No, nerozbiješ. Můžeme? Jo, dobře! Pojď. Vem ho taky. Počkej sekundu. Sandy, vem ho taky, ten dron. Máš ho? Tak otevři, pojď. Žavane! No já na to koukám, neboj. Otevři, kurva, ale. Jo, takhle. Dron nemá prsty, vole. Nedošli prsty, no. Jdeme! Ale Walmart! Porážka bose, a je to. Wow. Oh, to jsou pořád. No, je tam to NPCčko, co je kraje, no. Tady! Před tebou! Co? Yuri is down. Nečum na mě nějaký video je k dispozici, vole, mi to píše. Jo, jo, budem pokokej se. Tak já sám video zatím, vy zabijejte. Our security infrastructure was being attacked. It made me kurva Sandy. Sicario. Jela ti svině. Or if he was too distracted with social media antics. Are you too busy? Nezapomeň, že ty to taky udělat. Nezapomeň. Jo jo. Jaká by to zásla. No, hefe. He's my brother, Sueño. I will keep him alive. Ty vole, děcko. Já vím. La Plaga got the message. Too well. He doubled down. Hej, to se mi nikdy nestalo, že by tady dojeli, vole, posle. Zabijte, zabijte, já koukám na to. No. Co už děláme na tom? Pracujeme na tom, vole. Ty kurva jsou? Oni jsou do barákem, aha. Zabijte, já si zapnu YouTube, vole. Aha, jsi tu dělal skarák, Sandy, dobrý. Máme. Jsi dostal ten lepší swarm, no. A co ten týpek, neměli jsme ho zachraňovat, vole? To ne. Ne, on stojí, on žije, dívej. Ještě si jenom prostě má drbené. No, zachráněný. Co víc chceš? Stav pro následování. Jo jo. Dej tomu pár sekund. A bude to stav podezření. Ty vole. Já moc nesperas. Já se zase valej. Tak počkej, tady je něco zajímavého baráku, to já si vezmu. Vezme, vezme. Deploying drone. A co je? Víš, kde byl tvůj vrtulník? Já mi zblížím, že bude, že jsi umřel. Co čekáš, když vybuchnu v tom letadle? Nebo vrtulníku? Wow, nečekaný. Že máš jako všichni střípy zas? Ne, ne, jenom by dva. Okej. Vidím, že mrtvý jenom jeden. Nebo jako zraněný. Jo, mi to nic tam. Kde jsou ty kurvy? Už jdou na nás, no. My jsme se zabili sami navzájem. Čau. Hello, Jeff. A blížej se, jo, tak se připrav. God damn. Tak teď ještě healnem tamhle. Duxera, nebo jak to mám říct. Já už, dobrý, až. No, já jsem v pohodě. Jo. No. Okay. Já jsem Sandy. Again dead. A teď musíme vyčistit okolí, protože jsou na něm přijde. Zkouším to. Tyhle, tam jsou samý ty oficíři, ty vole. Co je generální štáb? Frag out. Come here to culeros. Oh, nice. Pustíš hudbu generálního štábu, jo? Damn, that's gonna hurt in the morning. Sandy? Víš, to máš nabindovaný. To.
hrál jsem hudbu. Já vím, to jsem dělal schválně. Adi, Adi, Adi. Kam jdem teď? Stejt. No. Já bych šel na vrch, možná. Na vrch? Na sever. Ok, můžeme jít na nord. Tuhle misi ho nemá, tuhle misi ho nemá. Nemá jí? Aha. To je mise, když dokončíš ruvaš. Má jí. To je nic jinýho. Tak teď si můžeš vybrat, tady milý vole, pane šamánku. Můžeme zautočit na váš oblíbený podvoj, vole. Šamánku, můžeš si vybrat, kam chceš, na jaké chceš oblasti. Jo, no tak. Tak jdem konvoj a pak si vybereme oblast. Ok. Okoro asi. Pop your shoot! Ok, čo skoro? Až když jsi se mnou v autě? Když jsi se mnou v autě? Ano. Od kde? A? The rebel forces fight for justice for the Bolivian people. Jo. Retraktor, je to Zetor, je to Horvor a Trambor. Zetor nezajadlo. Já potřebuji žizvedat, jo? Trochu. Teta, we will create future from this land. Ja, ja. Reiter for your child. This is a message from the Free Rebel Forces of Bolivia. By corrupting our government, by terrorizing our people, the cartel has taken over our country. Like frightened children, we lie under our sheets, hoping the scary cartel forgets that we are nice. To bych to nedivil. Vy jedni. Jak sráči, vole, ty tady přikážíš. Tak nerovuj mě, ty vole. Já jsem byl rozbou hamr. Damn, haven't seen anything like this since I was in the sandbox. Počkej, myslíš, že ti prostřím pneumatiku, tak to poznáš? Nemyslím si. Tak jo, poznal, nestřílej do mě, už si sračí. Jo? Jo, zpomalil jsi mě, díky. Tak aspoň víme, že prostřední pneumatik zpomaluje. Uhamru. Ale je to velký, jak nic to nedělá jinak. Radio Santa Blanca, con DJ Perito. A Guba, ale... To úplně lákalo k tomu to říct, ty vole. To jo. To jako, to název, že? Jo, bacha DJ Perito za nám. Jak ti si... Erika, za chvilku vybuchnem. Tady to uděláme. Klasika? Tak já potřebuji nastoupit k vám jedině. Když jsem tě říct, že nastoupíme k tobě, ale tak ty jsi stoupil, jak jasný. No, je to úplně ale chyčel. Tak jeď, jeď, no. Sera to, jeď. Žiď to auto, kurva! Ujedou do piče. Do piči, ty vole. Nový auto, nastup. Ty vole, to jsem mohl říct tam to, jo? Bacha, unídá. Nasranej, unídá. Take
Velice nasravý výda. EMP. No a to běží na pečko? Jo. Okay. On nemá tyr. To jo, najdeme na ně, jo. Jo, šturmneme je. Já si myslím, že jako odpálíme, ale... A jo, ty vole. Storm area 51, kurva. Bič, jo. On to nehraje na tier, mu se to řekne. Jak, já jsem dole, vole. Máš ten medic drona? Nemám. Give me deckung, ich muss nachladen. Proč ho našel minu, kurva? Mhm. Já si upra pití, hned tu budu. Okay. Jak to, že vedle mě stojí Om Sandy? Načítám se. Aha. To vždycky jeden z nás chytne dlouhý looting. Už jsem tu. Píše mi to taky, že je nějaká zvláštní operace Oracle dostupná, nebo co? Co to nevím. Jsou takový speciální misi tady jsou vždycky. Takový special jako Love Predator a takové věci tu jsou. A třeba Love Predatora nechceš mít na extrém. No já to mám vyplý i ty oblasti, že to zobrazuje, kde je nepřítel na mapě. To tě vypne, my jsme mají tier režim, my to nevidíme. Já nemám tier režim, když jsem si koupil. No, my říkám, my to nemáme, když my to nevidíme no, jako tier režimu. Já to taky nemám, myslím si to vypnout. Já bych to zapal klidně. Já bych to nezapal, protože já to chci mít co nejvíc hard. Ty jsi rád sebe poskočuješ. Jo, přesně tak. To si řeknu tak po dvou týdnech. Nidat nemá ochránce přírody, že jo? Neměl by mi nějak z přírodě Nidat. Kurva, srnky nejdou zabít. Měli být. Já jsem střel přímo do hlavy. Tak nevím. Jo, a když jí střelím do těla, tak jako jo. Ber tak, že... Buď rád, že to vůbec taky zvíře je, bych řekl. Asi nějaké vlerovou helmu. I'll pilot. Nech ho tak, až přijde. Jste banda čuráků a doufám, že vám umřou matky. Proč vám, vole, já nepilotoval? Ty komplit, vole! Já jsem už seděl. No, to stačí. Jo, to můžeš ty prostě, ty co? Jo, že? To je pič. Jo, připojíme se jako dvoj zbytky.
vzal cowboy za zbraň. Já musím vymyslet úplně nejvíc redneck zbraň, tečka. Jo. Fucking hell. Pokuda. Je ten kon... Redneck zbraň M4A1, bez ničeho. Myslíš, že to je redneck dostatečně? Jo. A nebo nějaká, vole, já nevím, co bych si dal, vole, jako redneck, ok, vole. Nevím, Desert Eagle, vole. Jo, já mám 357 revolver. Střílej, kurva, se ty hlavně, ale kecej. Jo, kurva. No, nevím, no. To se ti nějak nepodařilo sady. To podařilo, no. Proč jsem zase jediný na křídle, vole? Nevím. Dobré. Tavo. Kokot. No. Wow. Kurva, Duxi. Nebych chtěl střílet. Kurva. Ty nauč letat, ty vole! Jo? Tak lítej příště ty vole! Ty pičo, vole, hej! Hej! Ty jsi normálně, vole! Kokot, vole, zabít tě málo! Co pak, nasraně jsem ty? Mám jenom skvělně k sebe vraždám, poslední dobou koukám. Pohodě. Až to budeš chtít zkusit opravit, tak mi řekni. Jo, nebo... Otevřu šampáň, jo. Jo, tak to neudělám, abych ti neudělal takovou radost. Kolika hodin? Pátá. Napiju pivo a půjdu spát. Spát? Co? Půjdu spát, jo? No, půjdu se lehnout. Jak to, že dneska jako půlnoci? Dneska pracoval. Trošku. Nevím, nechci se mi hrát tato pičovina moc dlouho. A jeden den si chci aspoň normálně vyspat. To je... ...hlavní věcí. Normálně spát v reálný čas, vole. Ještě ten konvoj jede k nám, ne? Nevím, asi jo, ale... ...bude to trvat, než dojde. To by nevadí, já se aspoň upravím vzhled. But Bakatari lies. Men like him make their promises, give you hope. But all they want is power, control. We have seen it all across the continent. Your destiny as an individual back in your own hands. This is the ring. No union is around to tell you how to run your life. We have given Bolivia the investment and... What the fuck, skurvený civilisti. Právě jsem byl před. Ty lepšíš a lepšíš každou chvíli. Danke, danke.
Sandy? No? Dívej se. No. Vidíš mě? No. No, co? Vidíš ti to? Co? No ten flash. Ale? Jaký? Proč ten konvoj stojí? On se sekl. Asi. No tak jdeme pro něho, ne? Pro zmrda. Pro něj můžeme. Je ten konvoj nepod náma? Jo, na silnici, na hlavní. A já nevím, proč se seko, protože vole, že nemá nic jako mi není. To je Wildland. Když zašel benzín, vole. No, vezou palivo. Já jsem se převrátil, super. To je pravda, nic před ním ani. Já jdu odstřelit toho řidiče, aby se náhodou nerozjeli, až první začne střílet. Tak jo. No. Až řekni. Až budeš ho mít. Ale oni se rozjeli už. Tak střílej. The drone is airborne. Dobra, zastal jsem na chvilu. Movement on the road. Looks like an UNIDAD convoy. Bohra, nestřílejte do auta už, nestřílejte do auta. Jo, nestřílím. Jde ho označit někdo rychle. Tomo gear's in good shape. We'll pass on the location of the truck to the rebels. Gotov. Kamera. Otázka. Kam no, chcete? Zůstaneme v této oblasti a můžeme za náma je nějaká píčovina tady. Počkej. Kurva, to se to nedá označit. No prostě tam, vole. Je tam jakoby kolovánc, jako přiběhla. A ještě nějaká jiná, je tam nějaký nekřiší nebo jíčko. Asi informace nějaký. Jo, to je oblastně. Jo. Jsou tam enemies takhle. Jo. We got a mounted weapon. To musíme vyslechnout, že jo? No záleží podle toho koho, na koho, já nevím, koho myslíš. Toho ička, vole, týpka, nevím. To no, bylo by to fajn, no. Jo. Takže týpka v klobouku potřebujeme živýho, jo? Mhm. A pojebal jsem to. Ty vole, jak jsem mohl lehnout. No dobrý, tak už. Jesus. Ty pičo. Minigany.
pinche cabrón. Tak ho vyslechni. Já nemůžu, ty musíš. Aha, no já jsem tady na zemi, vole. Kolik jsi sem tady? Já ho zvednu. No, jsem už je taky dole, tam minigun, vole. Dobrá, my se jste radu spát, vole, ty piču. Aha, on je mrtvý, okej. Okay. Jo, říkám, vyzerte za mě, zahrajte si spolu, já se vyhopuju spát, vole, já se skopil totálně dát. Počkám na tebe. Počkej, jak počkám na tebe, nebo? Ale nevím, taky jestli mám na to úplně největší chuť. Já, sorry, šaman, já pičo, já jsem úplně mrtvý, vole. Tak třeba zítra. Uvidíme se zítra a pozítří. Po pozítří. Zatím zdár. Jo, zdár. User disconnected from your channel. There's one less bad guy. Ty budeš ještě pařit? Nevím, pro. Asi chvilku ještě dám. Najde mi to dneska vůbec. Tak hodně chcípáme, jo. Yes. Jo, ty jsi dostal? OK. Jo, zase. Pojď. Další informátor, takže jo, to je jedno, nebo jaký informát. Katrine, I come all the way out here to see you, and it's like talking to a wet sock. Honestly, look at your hair. Is fighting the good fight taking its toll? Don't they report on South America and Germany? Hands over Bolivia is gone. It was a CIA front. I was a damn puppet for those American spies. And when I found out, it was too late. That's terrible. But why are you still here? Why don't you go home? Or come with me to Germany. Stay with me and Heinrich till you get something new. I have something new. Here in Bolivia. Sometimes I get to treat the sick, but it's mostly research. Biochemistry. And you won't like it. There's only one employer out here that can afford you. Yes, the Santa Blanca cartel. The Sicarios even have a nickname for me, La Gringa. And biochemistry, as in cocaine. We can't, Katrine. You must leave. I don't think they would let me leave anymore. There's no bars, but I'm in a prison. No, dobrý, tak já to seberu. Check it out. Got a location on a cocaine factory operating out of a converted slaughterhouse here in Okoro. What are we waiting for? Let's go light that shit up. Just one problem. Factory door requires a key code to open it. So where do we get the code? According to this, El Emisario's assistant has it. We need to track him down. No, I'm missing the key code to my key code. Okay. Good day. Find the access code to the cocaine factory in Okoro. Once you got the code, get inside and wreck the place. Yep.
můžou ten vrtulník i zestřelit? Jakože jo. Raketou nebo něčím? Jo, jsou tu Ačka. Pozemní. Ale to je většinou na nějakých bejskách a většinou to má Unidad. A on ti začne zaměřovat, jak by tě někdo spotoval a pak ti začne pípat, pak se letí na to raketa. A vyhnout se raketě je docela jako... Jak kdy, protože si letíš u země. Nebo... To je moc ty triky nejde dělat s tou helikopterou, tak jako vyhnout se tomu prostě jako i ten... A je tu nějaká helikoptera s těma falešnýma cílema? Fuuuho, nemyslím si. Má, jsou tu rakety jako a kulomety na těch vrtulnících. Našel jsem, jak to používat jinak. Do protiopatření, jestli to má vůbec. Máme ho vyslechnout, takže ho nesmíme zabít. No, ale má tam nic auto okolo se. To jako na mapě vidím, jakože tam jezdí jakoby nepřátelské auto. Já mám okolo nikdy vidím ty kolečka, jak jsou to ty oblasti, že ještě nepřítel. Jo, já jde přistavnout tady dole, jo. Co děje s tím vrtulníkem od? Nevím, nějaký speciální letecký model. Nevím, jo, tady ten letecký model je vůbec nedělaný. Au. Aha. Ok, sorry. Čo? Vrtulník nějakou, jo. No a proč to vystřílet, no, jako nic toho neuděláme. A snažit se tak, aby jsme nezabili toho borce. Zastavili, nebo se mi to zdá? Zastavili. A oni to sekli zas. A jenže oni se rozjedou hnedka, jak se přiblížíme. Musíš rozstřílet to auto, ale nesmíš tak, aby nevybuchlo. A za to má auto ještě, ty vole. Nevidí. Dobře, tam ti mě nevěděli. Já vemu to elektromagnetickýho, počkej. Aha. MPčko, pošlu ho tam hned. OK, letí. Letím s tím. Heads up, I've got eyes on the assistant. Watch your shots. We still need him to talk. OK. Má to auto tady vepředu, to je. Já ho pravý střídím, jdu. Target eliminated. Baka, kluci se auto rozjede. A baka za toho pozdřel vpravo. Je dole. No, pojď tomu vozidlu. On třeba tam bude sedět, ten bude, se nic nebude dělat možná. Pokud vůbec takhle to jde udělat. Dá se no, normálně popadnout to psal. Jo, a to je druhej, to je špatný. Aha. Watch out for the flashback. Super, že no, bacha. To má smůlu. No, běž na něj. Nic nemá, nemá zbraň. Cold Perry, total Sadra Bien. Oh shit! Tak si poslechneme, co nám řekne čurák. Nejhorší je ten borec, který má zbraň. A musíš ho vyslechnout. Jo. To potom musíš ho nahanět flashama. Prostě ho strašit, snažit se flashnout. To já ještě nemám flashy žádný. Chceš vidět? Ne, nechci vidět ty flashy. Just give me the access code and we're done. Pero qué es eso? What's the matter? You don't like kids or something? Jesus, you want to go home to Gustavo and Felipe, just give me the damn number. Tu bueno, mire, it's 654-375, that's it, I swear! Nemusím si to číslo pamatovat, co mi řekl. No, vůbec nic, zase nekoukal na příběh. No, měla by to být nějaká kokainová základna nebo co. Nějaký jako továrna tak. To je ta druhou stranu. To je on rovnou.
DJ Perito. Dobrý. Hej, mám tonký sraz. Pár to. Už jdem pozdravit. Enemy kill. Santa Blanca utočí na umíde. Tohle takhle jsem... Ne, to jsme scháželi. Jo, asi jo. Takhle jsem jednou jel po kolejích. Na mostě a říkám, tam projedu. Tak byl jsem tak ve tři čtvrtě, ale jednou tam vyjel vlak. A co se stalo, rozjebal, je to komplet? Jo, úplně komplet, já se nic nemohl udělat. Ty vole. Jsi tohle BNM base už tak? Jo, právě jsem to rychle zacouval. Oni mají helikoptér, ty vole. Já využívám tohleto, když držíš ten tap, já využívám ten průzkum teď. A ten hard. A pak když si to dosere, tak já volám. Jo, tam je když říct tap zaměřování, se to jmenuje. No, a tak to využívám dám, pořád. Když dám tap, tak mám tady rozkazy nějaký, jakože no. Zavolat palebnou podporu, jo. Jo, to palebná podpora je... Dajní zabijáci a diverze je úplně to skoro stejný. No jenom jak fungují trochu jinak. To je prostě podpora, to ti přijdou ti povstávací pomoc. Málo jsme skončili, jak jsi říkal. Jo, to je tam jezdí často, no. To je dobré, když ti jako prozradí zavolací jako pomoc. Oni přijedou ti rebelové. Pomůžou ti střílet prostě. A průzkum je, že ti označí všechny jednotky v okolí. Bacha, ti kvůli jsou dva chytráci. No. V tom přejezdí. Nevidím, jo. Okej, můžeme si vzít? Tak, koho bereš? Oni nás viděli, ty vole. Ještě ne, teďka už. Já jsem měl podezření už. Mě. Bachaj, ty další chytráky nejde. Tak, jestli vidíš sám takhle střel. Jo, já nevím, netrefil. Jo, dobrý, už je dole. Máme to zaměřování, funguje tak, že podříš, ukazuješ na oblast. Nikdo tu není, v oblasti. A to se nabíjí normálně a ukazuje ti to. Takže je to takový, jakoby, že při tý spot. Nejvyšší můžeš mít, jakoby. No, to může kdykoliv. Jen si to demikáš, musíš dělat ty vedlejší můžeme. Jo, takhle. To jsou ty zelený, potom na ten spot, on to je přímo. Ty vole. Ty vole, těch tu. Ty vole, mě je tam nějaký sniper zprava. Já vím, oni tu je strašně moc. Vidíš, když ty zelený, jak ty přišli? Nevím, já jsem down. Mě taky už. To je jedna rána, dostanu instantně. To mě na to nebaví právě. Plný město, ty vole, nemáku. Ty vole, to je tak daleko kolem mě. Počkej, kde jsme? To je kousek, to je přímo před mě. Jo, okay, já jsem tady na jiném místě, dobrý. Naštěstí nás to je portlo nějak daleko. Já to umím asi boušku za chvilku. Co, jaký je ten Wolfpack? Hej! Máme to stažený. Teda Space War. Hej, je to stažený a je to nedodělaný. Není to moc co dělat. Jako kdybych měl celou tu loď, třeba, nebo tu ponorku, nebo co tady ten U-boat k ovládání. A třeba nabíraj ty torpéda. Ale tady je to takový nedodělaný ještě. Chce to jako vychytat mouky. A jak to funguje? Vy vyjíždíte třeba, já nevím, z kýlu? Ne, nás to random spane do moře. To je právě ta škoda.
Takže já se rovnou random spavnu někam, kde nemám tu. No, dá se říct, že do okolí, jo. To se, prostě ty si vybereš 4 lokace, kam ti to má spawnout, ale je to pořád stejně, je to voda jenom. Tam není nic jiného prostě. Vybereš si, jestli chceš být prostě jinde, ale pořád to vypadá stejně. Co prostě... Ty vole, tam jsou blízko mě, kurva. Jo, jsou tady všude. Mám mi tady třeba sere na lesech. Jak nemůžeš nosit mrtvoly, odnášet. Jo jo. To je úplně nejvíc... na hovno. No, tak jako... já tu hru nejmenuju, protože to bylo v pravidlech, že jo? Takže ty nejmenovaný hry, co jsme všichni hráli. Tak... to je tak zabugovaná, že ty vole... Ej... já si myslím, že to spraví trochu. Mě to úplně kazilo prostě pocity, ale z hry... jako bylo to pro prdel vyložený, tak... No, proto mělo lepší mechaniky než tahle ta hra. No, aspoň pár jako, co ale ty bugy to tak... no. To, že... hej, my, jako třeba, my jsme to hrali s kámošem, hrali jsme to, dá se říct, takticky a nedělali jsme si z toho prdel, tak těch bugů jsme na tolik našli. No a je tam další. Hele, my jsme jeli autem, stačilo nabourat lekce do stromu, auto už ti odjela úplně osa někam, okay. Mimo auto. No, vidíš to vedle sebe? Jo, to... aha, on je nahoře jeden, okej. Okay. Jo, tak to zastřel. Jo, tady, když se podíváš přímo před tebou, jo, je to Ačko. Nebo něco takového, no. Tungusku. No, jo, jo, ale nejde to, prostě musíš to myslím zničit výbušňou jenom, jinak to nejde. Tak to nejde, no. Nebo myslím, že mám tam C4, no, ale... found a cocaine stockpile. Já jdu na toho navrchu teď zabít. A můžeš taky navrch asi, tam bude dobře ostřelovat se. Okej. Okay. A třeba se mi líbilo, že mecha fungovala ta mechanika, že když střelíš někoho jako ve stealthu, že není stacker než. Prostě když ho střelíš třeba do vesty. Mm-hmm. Že to bylo takový zase trochu chytřejší prostě. No a tak když ho střelíš devítkou do vesty, tak by neměl insta. No právě, ale tady to prostě funguje kamkoliv insta, jestli jako ve stealthu. Což je škoda. Okej. Okay. No tak nějak prostřílejme teď. O, něco mi vidí. Mě viděl ten borec na střeše trochu. Ten co je naproti, nebo počkej, ten dole, bliká teď, bliká mi. Jo. Jsou tam dva, bacha, jo, další jsem. Je tam ještě dole pod ním. Okay, a tak zase on nás nevědí, už jde do prdele. On jde do nás právě, myslím, postupně. Dobrý, už ne. Už nás bude sere. Takže... vole, vozidlo přijelo ještě. Ano. Jich tu jak nasráno, ty vole. A jako třeba jsem líbil, jako odebral ještě AIčka. Jakože ty tvoji parťáky. To je prostě k ničemu, single. To tam bude. To nebude. Neboj, to tam bude. Říkáš, že to odstranili? Já obsali to, jo? Jo, to tam bylo přímo oznamený hned v tým, jak to oznamovali. Uh-huh. Že odebrali ty AIčka s sebou. Mě ty AIčka docela pomáhají, když si hraju single. Ej, nehraješ to dlouho, ale potom ti začnou srát, prostě to je retardovaný AIčko, který se portuje. No to vím, že se portujou, no. No a je to úplně divný, to já třeba mám stealth a ti moji chodí kolem nepřátel. A jim to úplně jedno. A to pak ty to docela kol... to už jsem si všim. A tohle to mi docela kazí potom dojem z té hry, že? Tak je to lepší rád s někým, no. Hlavně, no, takhle jako. To... okej, okay, jdeme na ně nějak. Zastřel to no. Na střeše, si vidíš? Jo. Tak, to vezmem dál, já tam někdo u kulometu, není, jenom kulomet. Není, jenom kulomet. A tak... jestli ještě to tady před nema, co já mu to nalevo, zkusím. Tak mi ho označ. Je označený. Teď mě viděl zas málem. Čekaj. Toho nebo? Koho? Jo, to můžeš, čekaj. Mám ho jednoho. Lidi můžeš tohoto vzít, jestli ho vidíš. Už není. A jestli vidíš, tak rozstřel sirénu, jestli můžeš. Sirénu? Jo, jo. To ani nevím, že tu je. Tady, když se pojádáš na té mapě, vidím. Tak musíš střelit do toho boxu, prostě střelit. Ale tím rozbiješ poplach, což je dobrý. Počkej, počkej, do boxu. Bliká, tamhle do toho. On tak pro blízkava, no. Jo, a to je všechno. To je už ty, že mají sirény. Jo, ale pak začne strašně houkat a přivolávat posily. A je to otravný dost.
Co, asi skoro okay. Všichni v tamhle tím. Já už jdu právě dolů. Okay. Střeň tady toho napravo ještě. Okay. No, a musím na úkol. Okay, já si tady radši vezmu munici. Okay, další se vrací. Jo, napravo jde bacha, ještě. Na levo taky. No. A zkusím si to napravo. Já si vezmu toho levo. A musím uznat třeba, že mi tady seru ty ajíčka, který mají ty dvě uziny. Jestli jsi potkal už to ajíčko. Jo, to mi... To prostě naběh na tebe a rozstřílí tě na dvě sekundy. To už jsme potkali v baráku, takže se tomu nedalo moc vyhnout. No. To ti běž na úkol, já se o ně postarám. Okay. Nejsi... Já musím se kojit na úkol, já tady tady. I got another tango. Tango down. Okay, we're in. We'll hit the control room first. Copy that. Ale budeme muset čistit celý ten barák, který máme utočit na nějakou řídící místnost. Jo. Má tam jdu. Auto jede. Ty jo, jak mě viděj do píče. Dobrý, je dole. Je. A ještě jedna mechanika, která se mi nelíbí, když hraješ muťák. Když vidí ajíčko tebe, vidí všechny. No já vím, no. A ví tvoji pozici, dokud prostě nestratíš úplně ten alarm. Ještě, nepadlo. Vypadá to čistě. Tamhle by měly být nějaké informace. Aha. Říkalo to, že máme útočit na řídící místo. Jo, tak nevím, no. Že to tady vole prázdný. No, bedínky se zbraněma, se hodí, ale... Okej, má to vypnout. To nic není, tady jenom tlačítko. Počkej, kam jsi šel? Nahoru jsem šel, tam byly schody. Já jsem jako počítač a vypil jsem to. No a teď máme jít zničit kokain nějaký. Zásoby kokainu. To já myslím, že byly při tím animace, jak si bacha. Tam jich bylo dost. I bedna se zbraněma, tak já si jenom teď to vyhodím. Aha, tady za barák. Počkej, to je to čistý. Tak se dostaneme. Pěkné jeho. Awesome. I can put this to use. Aha. USGčko. Aha. To se čidlik, ty vole. Ty jo jo. Jdeme tudy. Počkej, já musím tlumit, že má zbraň. Čím si dával, sakra? Jo, nemám nasazený. No, já jsem pistol. OK, můžeme jít klidně. Já tam hodím flash. OK, máš tam tlačítka. Možná mi to není, OK. Já je tady, ty vole, těch tam je. Bacha. Fucking hell. Asi ryb. OK. A asi sem hoď granát, jestli to chceš odpálit. Počkej, počkej, co chci, jo takhle. Musím to zničit nějak, ten kokain. A nebo to rozstřílet, to asi jedno. OK, něco po mě střílí, jo, někud. Rozstřílet to nejde, ho. OK. Musíme to dělat, ani granát nefunguje určitě jako. Jo, granát funguje na jeden a na ten druhý ne, no, zajímavý. Aha, ale to patří. Bacha, jsou tu všude teď. Tak, to jsou jedny drogy. That tank goes down. No, jsou ještě druhý, ty vole. Tak hlavní mise, ty vole. Jakože... Final boss. Mm. Final cocaine boss.
Hej. Jako nechci ti nic jako říkat, ale tohle to je 90% celé hry. A tak mě to baví, čistě ty základy docela. Předávaj co? A hodně mě bavilo to, no, hodně mě bavilo PvP. To co PvP jsem ještě ani nehrál v této hře. To dost hard. Tango down. Ale to prdě. Ok, máme. Takže jak pojede vlak. I got eyes on a mounted weapon. Tak jde vcho. Tango down. Zepředu, na tlačítku zas. Jo, tady. To ukazuje i jinde vchod, jo, takhle, aha, tam jsou to vlastně, to ukazuje. A to ukazuje ty. Tak jo, ready. Jo, můžeme. Lock shorted, let's go. Tam nic nevidím. Já se zapnu termo. Taky nic. Vypadá to čistě. Jo, vypadá to dobře, no. Got eyes on the cocaine stockpile. Jo, nikdo tu není. Okej. Frag out. Come here to culeros. Frag out. Get some. Mierda, es el enemigo. Cúbranse. Frag out. Come here to culeros. Stockpile destroyed. Let's keep moving. Damn, that was a shitload of pulvo we just wrecked. Somebody's gonna be pissed. This'll put El Emisario's nuts in a vice. He'll have to come out of hiding and deal with the fallout, and then he's ours. Tango down. Ich tu je víc než jedno auto. Ty vole. Jo, to je rychlý. No a tak hlavně, že mise complete.